jsi u gratuluju k vítězství. Jak se ti dneska hrálo? Jaký byl zápas? Dneska hrálo se mi dneska líp než včera. Lítá to tady hodně, takže jsem se asi včera zvykla trošku na ty podmínky tady. A dneska se mi hrálo líp a bylo zase teda teplo jako včera. Včera jsem teda hrála 7-6 ve třetím, takže jsem moc kondičku neušetřila, ale dneska jsem se cítila dobře. Možná 2-3 setový zápasy ve velkým horku. Kde se to úspěchy, tak je to dobrý. Vím, že jste spolu hráli nedávno relativně. Poučila se z toho zápasu, taky jste hráli na 3 sety. Jak kdyby věděla si, co na ní máš hrát? My jsme spolu hráli, myslím, že v lednu. A bylo to taky na Antuce, venku na zeleném, bylo to v Americe a bylo to myslím 6 nebo 7-5 ve třetím, kde jsem teda měla 2-5 ve třetím, jak jsem to otočila, že to byl takový zázrak spíš pro mě. A Kája teda dneska daleko líp servírovala, tam tenkrát nic moc neservírovala, takže jak bych to zhodnotila, ale dneska určitě lepší zápas než ten, co jsme hráli spolu minule. Jsi tady už po třetí, jsem takhle, opět ve čtvrtfinále. Ne, to jsem ještě nemám. Jo, to tam, ne, není, ne, jo, osmi. Kolo. Takže tak, okolo dál, já jsem chtěla si říct, že když bys uhrala to další ještě, a se to prolomí ta smula. Takže konečně se to prolomila ta smula, tak jsi spokojená? Jo, určitě jsem ráda, že jsem vyhrála i to druhé kolo. Vlastně po třetí jsem tady a poprvé jsem tady udělala 2 kola, takže určitě jsem nadšená. Pomůže ti to žebříčkově, že jsi měla takový trošku lehčí propad. Takže... Jo, já jsem neobhájala nějaký body, takže jsem spadla nějaký. 299 jsem teďka myslím, takže já jsem byla zraněná, takže se mi to tak nějak scházelo blbě, takže jsem i sezónu nezačala moc dobře, takže myslím si, že mě to trošku zase posune zpátky. No. I když se přiznám, teda nevím, kolik teďka je za to bodu, takže nevím, ale určitě mě to nějak trošku zase zpátky posune. Jasně, víš už, kdo tě čeká v dalším kole? Ne. Nedívala se ještě, takže to bude překvapení. Myslím, že tam bude další nasazená hráčka. Takže jdeš kolo od kola, předpokládám, že se nedíváš moc dopředu. Jako zbytečně by tě to znervozňovalo, nebo? No, tak nejdřív musíte to první kolo, že jo, potom kolo po kole, jak jste řekla, takže prostě to tak je, no, ani asi, nevím, jestli se někdo moc dívá dopředu, asi někdo jo, ale já určitě ne a prostě jdu na zápas s tím, že tam jdu podat co nejlepší výkon a zkusit vyhrát. Jak jsem říkala, vracíš se sem relativně pravidelně. Vyhovuje ti tenhle turnaj, líbí se ti tady u nás? Jo, určitě, já se sem vracím strašně ráda, ale teďka si myslím, že tady byla před 2 rokama. Teďka po 2 letech jsem se sem vrátila a já se sem vracím ráda, je tady skvělý turnaj, skvělá atmosféra, chodí se hodně lidí dívat a jsem ráda, že tady můžu zase hrát a že konečně nějaký turnaj doma. Jasně, my jsme taky rádi, že jsi tady a gratuluji k vítězství ještě jednou. Děkuju a hodně štěstí v dalším kole, ať se mi finále klapne. Děkuju.